Dámy a pánové, vítejte u další hry na mém kanále. Dneska se podíváme na hru Builder Simulator. Nikam nechoďte, pravděpodobně si říkáte, pane bože, tohle, no tak to zase jdu. Nikam nechoďte. Pravděpodobně si pamatujete demo téhle hry, který vyšla asi před rokem, půl rokem, nevím, jak je to dlouho dozadu. No a co v té hře bylo, tak nefungovalo a zbytek v té hře vůbec nebyl. Jenže od té doby to má s demem společný pouze jméno. Builder Simulator. Hra je teď kompletně hotová, no a je to úplně o ničem jiným. Zahrál jsem si celý game mode, celý tutoriál, který je docela funny, takže pokud budete mít tuhle hru, tak vám doporučuji, abyste si ho taky prošli. No a potom hra samotná má několik různých módů hraní. První mod, vezmeme to od zhora, jsou kontrakty, kde teda budete mít peníze, budete levelovat, no a budete samozřejmě plnit zakázky. Druhý mod, sandbox, kde si postavíte, co chcete, ale abyste věděli, co chcete postavit, tak napřed musíte skočit do planneru, kde si kompletně navrhnete celý barák, jak budete chtít. No a tam taky hned začneme. Takže jako první si vyberete velikost pozemku, kde budete chtít postavit nebo spíš naplánovat váš barák. Samozřejmě 7 na 7 metrů není moc, 30 na 30 je zbytečně velký, tak si vezmeme 16 na 16 metrů, kde uděláme náš základní baráček. Myslím, že nebudeme ani tentokrát stavět patro, necháme to jenom krásný, přízemní, jednoduchý, malý. Navrhnutí baráku je tady docela jednoduchý, ovšem jste docela pěkně limitovaný, protože všechno musí být čtvrcový obdélníkovaný, no prostě do 90 stupňového úhlu. Ale to nevadí, jako první věc vybereme si teda nosnou zeď, kterou si dáme kolem dokola, no a mohli bychom začít třeba touhle s tou stranou. Tak nějak, jelikož jsem neschopný navrhnout normální barák, tak jsem se koukal na internet na nějaký plány a plus minus tohle z toho, co budeme stavět, mi utkvělo v hlavě. Takže postavíme tu malý baráček, kde bych to viděl, že tady nahoře bude takhle jídelna, tady bude kuchyň, vedle toho bude koupelna, dole ložnice a tohle takhle jakoby obejvák, všechno spojený, otevřený, s jednou malou chodbou vevnitř, no a potom tady venku uděláme zahrádku. Takže s tímhle s tím uděláme tady řekněme 4-metrovou chodbu. A myslím, že to by bohatě stačilo, no a postavíme tady zek, do který práskneme venkovní dveře. Dveře, okna a takovéhle věci mají tady jednu velkou chybu pro mě. A to je to, že to všechno musí být na zdi, která je minimálně dalších 75 cm doleva i doprava, jinak vás to nenechá placenout. Jeden čtvereček je 25 cm. Takže dáme si sem teďko dveře, které se budou otvírat asi ven bych řekl, nebo klidně dovnitř. Ale jak můžete vidět, nenechá mi to tady postavit, protože zeď je moc malá na tyhle ty dveře. Takže postavíme ještě jednu malinkou zeď a tohle by mohlo stačit. Výborný. Necháme, aby se klidně otevírali dovnitř. Já myslím, že tohle je fajn. Chodový dveře, jak tak máme teda naplánovaný, nebo máme naplánovaný. No a teďko tady odsud budeme pokračovat s naší nosnou zdí, kde uděláme jí asi až sem. Já myslím, že to by šlo. Tohle můžeme nechat zhruba někde tady. Hele, myslím, že bychom to mohli utěfnout někde tady. Ono je to asi opravdu jedno. Takže tady takhle bude končit kuchyně. Bude to sem dolů. Tuhle stěnu dáme dopryč. No a tak nějak venkovní nosná zeď našeho baráku je nastavená. Teďko si postavíme vnitřní zdi, kde si můžeme teda vybrat, jestli chceme, aby byly betonový, anebo potom na to dáme nějaký ten papundekl. Teda chtěl jsem říct, to jak se to jmenuje sádrokarton. Takže na to uděláme tady jednu krátkou zeď, která bude vlastně sloužit i jako oddělení od naší sprchy. Mohli bychom tady udělat vchod plus minus tudy. Tohle z toho ale není zase moc malý, to je takový ten 2 metry. Ale jo, já myslím, že takhle 2 metry tohle z toho možná bude stačit. Protože tady uvidíme nějaký to umyvadlo, takovýhle věci, toaleta. A tady potom za rohem budeme mít v tomhle tom prostoru, což je jeden, necháme to teda 1,5 metru velký, tak tady bude nějaký sprchový kout, který bychom takhle asi mohli uzavřít. To znamená, že tady zase bude 1,5 metru velká mezera na pravděpodobně nějakou vestavenou skříň, jestli to tady jde, to vůbec netuším. No a takhle uzavřeme naší ložnici. Takže tohle dáme dopryč, to už tady nebudeme potřebovat. Líbí se mi, že když něco smažete, tak vám to ukáže tyhle z ty křížky, který, nevím teda jak se jich zbavit, ale když se přepneme do něčeho někam, tak to zmizí. Nezmizí? To je jedno. Ale když plánujete něco a chcete něco přemazat, malinko napravit, tak je fajn, že takhle aspoň můžete vidět, kde jste tu zeď měli. Teďko dáme teda dveře nějaký do ložnice, což bychom mohli tyhle a dáme to asi, jak se to otvírá ven. Myslím, že bychom mohli ven, vypadá to, že místo tady máme jasně na obojí. A tohle bychom možná mohli udělat spíš takhle, to bude asi lepší. Tady zase necháme třeba nějakou skříň nebo něco takovýhleho, no a tudy se takhle bude krásně do ložnice. Nádhera, kuchyň, jídelna, plus minus nějak obejvák, no a tady venku samozřejmě si uděláme, vezmeme cestu, aby jsme to tady mohli hezky udělat venku a dáme si sem třeba 8 metrů, to by šlo,
a 3 metry, 2,5 metru, 3 metry. A dáme si sem vchodový dveře zase, na tuhle tu venkovní nosnou zeď jdou jenom vchodový dveře dát. Kde potom, až budeme barák stavět, tak si vybereme z jakého materiálu, jak mají vypadat, jak mají mít texturu a takovýhle věci. No a dáme ho třeba, ne, jako první dáme okna. Okna jsou tady dva druhy. Máme tady malý okna, což jsou normální okna, který máte kdekoliv v místnosti, tak jsem vám ukazoval moje okno, ale asi ho nevidíte. No a máte tu potom terrace windows, což jsou dva okna od podlahy ke stropu. No a já tady právě na téhle straně bych chtěl od podlahy ke stropu, což znamená, že to bude muset zvětšit minimálně na 2 metry. Docela škoda, že je tady ta limitace těch 75 cm, ale hej, budiš. Dveře necháme, aby se otevíraly, asi dovnitř je nechám, jasně, budou se otvírat dovnitř. Takže tohle to máme, chodbu teďko samozřejmě taky vlastně budeme muset oddělit stěnou, tohle to takový to zádveří, botník a takovýhle věci, možná nějaký ten šatník, no a dáme sem teď nějaký okna. Tahle místnost bude celá prosvětlená dost tady z těch oken, takže sem už bych asi žádný nedával, no a potom bychom mohli sem do ložnice dát ale klasický okno, když vejdete do té místnosti, hned proti tomu oknu do koupelny. Tady nevím, jako jestli je možnost dát nějaký menší okno, ale asi tam tady žádný dávat nebudeme, prostě jenom ventilace tam bude. No a tohle z toho bychom takhle mohli asi nechat. Kuchyně, jídelna, obejvák plus minus, dveře samozřejmě ještě potřebujeme a ty bychom mohli nechat, tak se otvírají dolů a uděláme to takhle. Takže vchodové dveře do baráku máme. Teďko čekneme, jestli teda všechno sedí a řekne nám to, že všechno je v pořádku, což je super. Mohli bychom postavit i bazén, který z nějakého důvodu je šedivý, nevím proč ho nemůžu postavit. Máme tady potom ještě schodíčky, kde bychom chtěli udělat dvoupatrový barák, ale tohle bude takový ten náš jednoduchý přízemní baráček. Takže všechno tady funguje, já to tu teďko teda uložit, no a s tímhle tím teďko půjdeme ven do volného režimu. Máme tady další mod, o kterém jsem ještě nemluvil, a to je Interior Designer, kde si samozřejmě navrhnete kompletně vnitřek vybavení baráku nábytkem, což samozřejmě ale k tomu se taky dostaneme, to bude náš poslední krok. No a teďko jsme teda připravení, aby jsme šli do sandboxu a vybereme si jednu z přednastavených lokací, kde vypadají docela všechny pěkně. Samozřejmě my chceme stavět nám pozemku, který je velký 16 na 16 metrů, tak to tady necháme, no a vybereme si, jestli chceme stavět někde v horách, nebo na venkově, v italském městečku na tropickém ostrově, na Islandu, což je absolutně super, anebo na nějakým americkém předměstí, zasněženém lese, a jako poslední tady máme opuštěné město od Zlaté horečky. No a zpátky do hor. Takže já myslím, mně se hrozně moc líbí, vážení, mně se hrozně moc líbí, aby jsme začali na Islandu. Tohle je prostě super. Takže tady začneme, postavíme si tady náš nový barák, nebudeme mít sousedy, co nejbližší sousedy budou 20 km od nás a nejbližší krámek 30, no takže výborně, jdeme na to. Vítejte na Islandu, tohle to je jediná cesta, která vede k nám. Ty, kam až se tady dostanu, to opravdu nevím, ale nechce se mi teda jít až nikam nakonec. Ale líbí se mi, že jako vypadá to, že vás to nechá jít docela daleko. Ale to je jedno, jdeme zpátky, protože my tady samozřejmě práce jako první, jdeme si postavit náš vlastní barák. Teďko máme tady náš pozemek a vybereme si, jak ten barák tady bude, což vlastně ani nevím, jak se tady udělá. Moment, jasně, chci jít pryč. Jak to vypadá tady? Tady máme nějakou tu zelenou šmouhu. Tohle z toho hádám, že teda koukáme takhle jakoby před nás, asi jo. Takže jdeme nahrát náš plán. No a to znamená, že tady bude ta silnice na téhle straně, což mně se nelíbí. Máme okno do silnice, to taky nevím, jestli se mi líbí. Ale máme výhled tam před nás, kam koukám teďko. Momento. Kam chceme mít ty hlavní, kde chceme mít terasu? Jako určitě chci mít terasu sem na tenhle výhled, nechci mít na tu cestu. Takže nikam tady, a nebo klidně jako na tuhle stranu, ale tady máme ty větší šutry, takže na 100% terasa musí být tímhle směrem, kde budeme mít ty i velký okna od podlahy ke stropu. Takže zpátky na plán. A necháme ho takhle natočený, což doufám teda, že bude dobře. Tohle to jdeme zkontrolovat, všechno je v pořádku, no a jdeme to potvrdit, jasný. Oho, náš první barák jde se stavět. Takže tohle to je opravdu malinký baráček, jak můžete vidět. Tady se sotva vejdu, ale to nevadí. Byly strašně drahé letenky sem na Island, no na barák už mi moc nezbylo. A jdeme stavět. Jako první budeme muset vykopat základy. Takže na to tady máme spousta nástrojů, kde na tohle nám bude stačit lopata a stačí jenom takhle krásně kopat. Což, když podržím levý tlačítko, tak ono stačí i takhle se pohybovat a kopete o 106. Zároveň další věc jsem si všimnul, že teďko nevím, jak se teda k tomu dostanu. Tady máme tady nějaký skill tree. Jak můžete vidět, něco už jsem malinko splnil. Tady třeba naplnil jsem 3 kolečka, 3x jsem naplnil tady míchačku. No a
Momento, to bude trvat takhle dlouho, než vůbec vyleveluju něco? No tak to je hodně pěkný, ale nevadí, s těma malýma baráčkama nám tohle to bude stačit, takže zpátky lopatu do ruky a jdeme udělat tyhle základy. A je to. Teďko budeme muset koupit nějaký věci v obchodě, kde naštěstí všechno se nám krásně portne přímo k nám sem. Budeme potřebovat nějaký ten formwork, aby jsme vyplnili tyhle ty základy, který budeme vylejvat betonem a nějaký to vystužení. Na tohle taková stovka podle mě bude třeba, kde je škoda, že ten svůj vlastní barák si tady nemůžu takhle stavět a využívat i k tomu peníze a nějak kariéru, což je trošku mrzí, ale nevadí. Takže tohle z toho jsme koupili nebo nekoupili? Koupili, máme stovku a teďko i stovku tohodle. Tohle, pokud si pamatujete demo, tak tam jste myslím nosili jedno po druhém a bylo to strašně zdlouhavý. Museli jste vzít, myslím, 5 kousků maximálně jste vzali, dali jste to sem. Teďko máte všechno krásně v inventáři a stejně jako jsem kopal, tak můžete tohle to krásně položit. Což potom, až budete stavět nějaký mega vily, tak samozřejmě bude úplně super. Kolik máme? 30? Zbyde nám to? Výborně, 16 kousků nám zbyde, což je úplně v pohodě. Dáme sem teďko vystužení. Mnohem příjemnější ta stavba. A i když se vám to může zdát jednoduchá, na druhou stranu, to, že ty úkoly nebo jakýkoliv činnosti děláte ohledně stavby toho baráku, jsou jednoduchý, tak zase je jich tady opravdu mraky. To potom, až budeme stavět celý barák zdi a dávat dovnitř nějaký to vybavení, okna, dveře a takovýhle věci, bude to super. Takže teďkom, co potřebujeme dál? Další úkol, Foundation Concrete. Jo, jdeme udělat beton. Naštěstí máte tady na výběr. Pokud chcete si namíchat svůj vlastní beton, tak můžete, stačí vám vzít tady do ruky lopata a můžete jít sem. Kde tady teďko máme zrovna recept na maltu, voda, cement a hafo písku. Ze strany si ale můžeme přepnout, že chceme teda beton. Musím přepnout do ruky, dáme samozřejmě beton. No a kdyby jsem nechtěl lopatou tohle plnit, tak můžu dát jenom automaticky. A ono na to automaticky namíchá to, co si označíme, ať už maltu, anebo beton. Což ale samozřejmě my teďko nebudeme líní a tu první dávku aspoň si pěkně naplníme. Takže začneme rovnou s cementem. Vezmeme balení, koukejte otevřít a jdeme to dát dovnitř. Jeden, dva, ještě kousek, tohle to stačí. Já doufám, že to nemůžu tak jako pokazit nějak, ale nemyslím si, tohle to není Landlord's Supper, ze kterého bude brzo další epizoda. No a tady, jinak Landlord's Supper, pokud se vám taky líbí vlastní stavba baráku, kde je to opravdu taky na vás, co a jak postavíte, tak tady někde taky nechám odkaz na tohle video. No a teďko jdeme semhle, vezmeme lopatu a jdeme to plnit pískem. Kdybych chtěl, můžu si naplnit i kolečko pískem a pak to tam dovíst, kde do kolečka se toho samozřejmě vejde hromada. No a potom štěrk. A poslední lopata, máme to tady. Teďko samozřejmě budeme muset sehnat vodu, ale voda tady není, naštěstí máme kýbl v inventáři, ve kterém je nekonečný množství vody, tak to tam stačí jenom nalejt. A myslím, ukáž, ok, ještě trošku a naposled máme to hotový. Takže teďko nám nezbývá nic jiného, než tohle to zapnout. A stačí počkat, než to bude hotový. Jak můžete vidět, nahoře běží procenta, no a samozřejmě už si tady můžeme připravit kolečko. Kde nevím, jestli to takhle funguje, nemyslím si, že tohle se tady funguje takhle. Já to radši udělám tak, jak se mě to naučilo v tutoriálu. A musíme kliknout takhle na to kolečko a ono ho dá hned pod tu míchačku. Možná to jde i normálně, nevím, nechci riskovat, že o to přijdem, i když máme všeho nekonečno, takže bychom se klidně mohli beton udělat znova. Tohle je teda hotový, takže jdeme něco vylej do kolečka. A budeme potřebovat určitě hodně. Tady můžete vidět i procenta v kolečku, jak se to plní. Máme to teď pěkně naplněný, takže takhle to necháme, to bude fajn, no a jdeme to samozřejmě vylejt. A momento, já chci couvat a jsem z toho nějaký zmatený, kam se couvá. Obráceně, takhle. Tak. Jako mohl bych jet si dopředu, je to asi jednodušší. Ale takhle, já si to nechci, ne že by to fungovalo, ne že by tady ten mechanismus byl, ale nechci si to rozjet, jo, teďko co tady vyleju. Tak, ale ovládá se mi to teda pekelně špatně, co vám budu povídat. Já už to zdávám, mně se to opravdu špatně ovládá, já to otočím a uděláme to takhle klasicky popředu, prostě mnohem jednodušší. Krásně to tam vylej, nádhera. Podívám si, že jsme nic nevynechali a to si píš, že jsme samozřejmě vynechali. Tak. A asi budeme muset naplnit kolečko ještě jednou, to vypadá. Základy máme hotový, no takže teďko lopatu do ruky a jdeme kopat. Tohle z toho naštěstí se zbavíme docela jednoduše, takový ve stylu a la Minecraft mi to přijde. Budeme tady muset prostě vykopat kousek, do kterého za chvilku nasypeme hromadu písku a na to pravděpodobně využiju potom kolečko. Takže já to tady jenom takhle malinko okopu a posledních pár kousků je to hotový.
teďko samozřejmě floors. Takže co tady budeme potřebovat udělat? Potřebujeme sem hodit písek, no a písek zase, když budu chtít, tak to můžu vzít jenom takhle na lopatu a pomaličku jít a postupně to plnit. Je to rozdělené, jak můžete vidět, takhle na různé kousky, kde zase tohle z toho se mi takhle opravdu lopatou dělat nechce, to by trvalo strašně dlouho, takže si vezmeme kolečko. Tady ten beton můžete víceméně, pokud to nespadne tam, kam má, tak to jenom zmizí z toho kolečka, takže to jakoby vyleju někam sem, je mi to úplně jedno. A jdeme si naplnit naše kolečko. Vezmu lopatu, budou stačit akorát 4 lopaty, aby se naplnil kompletně plný a vydrží nám to možná na celý tenhle ten základ, uvidíme. Tak, berem, pojď. A jdeme sypat. Poslední tady a tam, kde jsme ještě vynechali. A základ je hotový. Takže zase dáme si nějaký to vystužení, nebo co to bude, který máme tady. Takže tady na to, kolik budeme potřebovat kousků, máme nekonečno peněz, takže zase koupím prostě 100 kusů a k tomu máme krásně vybavený. A zase, jak můžete vidět, tak stačí jenom držet myš a položíme tady základy. A takhle máme zbytek. Takže teďko jasně podlahy, další kroky, podíváme si, co to teda po nás bude chtít. A zase musíme tady rozvést písek, takže zpátky bereme lopatu, naplníme naše kolečko. Písek? Kdo řekl písek? Co to bylo za blba? Vyhoďte ho. Tohle to já jsem neřekl, já bych to nikdy neřekl, samozřejmě my potřebujeme něco úplně jinýho. Cože potřebujeme? A konkrét, ok, budeme potřebovat samozřejmě beton. Písek. No takže, jdeme zase udělat nějakou dávku betonu. A myslím, že tentokrát, abych se s tím nepatlal, tak dáme tady Interaction Auto. A ono to krásně pro nás udělá kompletně novou várku, bez toho, abych to musel lopatou přehazovat. Což kolečko připravíme krásně pod to, počkáme, než tohle bude. A když je to hotový, tak to vylejeme do něj zase 100%, dáme tam 2 dávky. A jdeme to rozvést. Tenhle ten barák, dáme pánové, sami jsme si navrhli tenhle barák, sami si ho postavíme, sami tady budeme bydlet. No a já teďko rozvezu veškerý tenhle beton. A zpátky sem! První vrstvu betonu máme teda hotovou, teďko to po nás chce, aby jsme udělali zateplení, který samozřejmě zase budeme muset koupit. Což máme tady, vezmeme asi 100 kousků zase, proč ne, přeci jenom ty peníze, jak už jsem říkal, tady v tom módu nemusíme řešit. A jdeme to tady všude vyskládat. Dámy a pánové, jakmile tohle to budeme mít za sebou, i v tutoriálu říkali, nejlepší sranda je, když začínáš stavět zdi, protože to potom opravdu ten barák vám roste před očima. Tohle teďko máme hotový, no a náš další úkol je opět teda vylejt na to vrstvu betonu. Což kolečko necháme si automaticky přistavit pod míchačku, jdem tam vylejt zbytek. A dámy a pánové, slavnostně, naše základy jsou kompletně hotový. Takže teďko jdeme stavět a bude tohle cihlu po cihle nebo jak? V tutoriálu mě to nechalo postavit 2 cihly, takže nemám vůbec tušení, jak dlouho bude postavit, jak dlouho bude trvat postavit celou tuhle zeď. Dobrý, na tohle teda budeme muset udělat mortar. Takže tady automaticky jenom přepneme maltu, automaticky koukej vyrobit prosím. Koukám, že zbyt to, co v tom bylo, toho se to zbaví. No a budeme potřebovat teďko, budeme potřebovat hollow blocks. Takže jdeme je koupit. Tady těch budeme potřebovat podle mě několik set, takže koupím 100, 200, 300, 400, 500 třeba. 500 cihel a držte mi palce, aby tohle z toho netrvalo 100 let. Ale co já vím, oh, jasně, napřed my budeme potřebovat náš mortar. Když máme maltu hotovou, vylil jsem jí do kolečka, dal jsem nám jí na lžíci, no a jdeme teďko patlat naše stěny. Takže máme tady buď to minihru, která pokud se nepletu by měla, když se trefíme, vyplnit celou tuhle zeď, nádhera. To sami uděláme tady, ale kdybyste nechtěli dělat tyhle ty minihry, tak opravdu můžete jet jedno po druhý, což samozřejmě já nechci. Jdeme pomaličku sem a uděláme celou řadu. Kdyby vás zajímalo, jako moment, kolik tý malty máš na té lžíci, tak ono to automaticky bere z kolečka, dokud v kolečku máme nějakou maltu, tak nám to automaticky doplňuje, aby jsme tady jen tak nemuseli pořád lítat sem a tam. A už nám akorát došla. Na naštěstí máme pořád ještě nějaký v míchačce. Přehodíme na ruce a jdeme. Tak tam zbytek na 100%, výborně. Jako, dámy a pánové, tohle je teprve první řada, tak tohle je docela smutný. Malta doplněná, dal jsem to všude kolem dokola a takhle jako asi budu muset, pokud se nepletu, tak takhle opravdu budu muset dělat celý barák. No ale i to samý, máme tady, oh, my tady nemáme. Naštěstí jasně,
pokud to budu chtít dát dolů, tak můžu zase jenom běžet. Bylo by dobrý, kdyby tady taky byla ta minihra, která by nás nechala tak nějak automaticky postavit celou zeď. Ale pokud se nepletu, možná tohle to bude právě potom v rámci toho vylevlování, že budete stavět více efektivně. Ale i tohle je docela super teda. Tak, rychle to proběhnout. Nádherný. První řádka z já nevím z kolika je hotová. Tak jdeme, hele, moment, proč ty tady? Minigame, okej. Dáme to všude, tady to po nás nechce. A jasně, teď tady budou nějaký ty okna od podlahy ke stropu, tady budou dveře vlastně. A tady jasně budou zase okna. Wheelbarrow je prázdný, jdeme tohle z toho doplnit. Takže asi udělám jednoduchou věc a dáme automaticky. Zase doplníme lžíci, no a jdeme. To samý zase pomocí minihry, jinak bych tady byl asi pěkně dlouho, i když ono stačí jenom kliknout. Ale myslím, že ta minihra bude lepší, speciálně na tyhle ty rovné úseky. No tak ale moment jako, tohle z toho mi tady nikdo neřekl, že to opravdu bude práce postavit takovýhle barák. V tutoriálu to bylo všechno tak jednoduchý, zabralo to opravdu malinko času. A tady opravdu to zabere pořádný čas. Jak můžete ale vidět, zdi mám teda skoro hotový, jen mám problémy s tím, abych se dostal nahoru. Samozřejmě i na takovýhle věci hra myslí, no a dá nám sem krásně lešení, který asi si dáme, momento. Na druhou stranu, tohle lešení by se mohli dát klidně sem, jo, plátni to tam, výborný. Teďko další lešení už bude na tohle navazovat, což já ale nechci. My si dáme teďko tohle, já nevím, takhle asi, to by šlo. Tady možná, tenhle ten kousek. Nahoru by se měli krásně teďko dostat. No a tady já budu chtít samozřejmě postavit pořádný lešení. Což tady využijeme to, že to umí na sebe navazovat. Ale neumí, jo? A výborně. A tak jako nějak postavil jsem to lešení na divočáka, ale s tím, že to jde splnit pomocí té minihry dát vlastně maltu na celou zeď, tak tohle to by nám asi mohlo tady stačit. A vezmeme se teda zpátky zase naší lžíci, koukám, že mortar na to mám, dáme si rovnou tady, pop, vysypeme si tam další maltu, vylejeme, jdeme teďko nahoru, ono tohle lešení, oh jasný, tady budeme mít asi problém, tudy se sem dá vlíst, tady tohle můžu zavřít, teďko si to zase otevřeme, nádhera, a jdeme nahoru. Ah, boží, to je super. Tak jo, tohle z toho zase samozřejmě vyplníme s minihrama a jak už tady vidíte, tak tady už máme nový zase materiál, který potřebujeme dát nad dveře a nad okna, ale jsem rád, že už jsme se dostali aspoň do výšky oken. A tady to ostatní lešení koukám vůbec nepotřebuju, můžeme si hamtat po té maltě, co si tady vyšlapeme. Když se podíváme sem na můj skill, tak jak můžete vidět, celkem už 35 koleček jsem udělal a postavil jsem 542 cihel. Což ty cihly jsem si všiml, že jdou po dvou, jestli je to možná taky tím, že tady pravděpodobně jsem si jasně vylevloval a stavíme dvě cihly najednou, tak to je taky o dost rychlejš. Ale tady s tou maltou chtělo by to, aby to naše kolečko mělo velkou kapacitu. Tak tohle to na moc není. Dáme sem zbytek. No a já jdu zase stavět všechny ostatní cihly, než tohle to bude kompletně hotový. Ještě jsem si říkal, že než to vlastně dokončím, tak vám ukážu, jak jsem si tady změnil lešení, aby to vypadalo opravdu pořádně, takže můžu teď krásně chodit kolem dokola po celém baráku. Lešení je udělaný úplně perfektně, no a tady se dostaneme dolů. Tady, anebo tamhle vlastně mám žebřík. Takže tohle to by mi taky mělo docela zjednodušit tuhle stavbu, no a až to bude hotový, tak se zase uvidíme. Jdeme teď zase do obchodu a budeme muset koupit tyhle ty bloky na strop, což dáme si jich stovku, jich asi potřebovat nebudeme, ale koupíme jich klidně stovku a můžeme začít. Nádherný, takže tady už rovnou asi vyskočím, vypadá to, že se nemusím bát, že by nám to spadlo, což je jedině dobře. A když to, ok, tady u toho to není jako s podlahou, tady musím opravdu na každý tenhle ten blok kliknout, naštěstí jsou aspoň takhle velký. Když držím myš, tak to nic nedělá a náš strop je hotový. Dámy a pánové, tohle z toho už je teď připravený na to, aby jsme se sem šli vyspat, když budeme potřebovat. Schovali jsme se před deštěm, asi ne před větrem. Ale oh, náš baráček pomaličku se to začíná rýsovat, tohle to vypadá opravdu super. Takže teď to po mně chce, aby jsme se okamžitě vrhli na dveře a okna, není problém, takže hurá do obchodu. No a budeme si muset vybrat dveře a okna, no a koupíme si. Kolik budeme potřebovat oken? Budeme potřebovat 1, 2, 3 okna? A budeme potřebovat dvoje venkovní dveře. Tohle stop dáme teda sem. Kde teďko? Tam jste mohli vidět, že tam je jenom jeden typ dveří, ale nebojte se, teďko si jdeme hned vybrat dveře. Myslím, že se mi tam ta docela křivě, hele, už jsem unavený, postavil jsem skoro celý barák, nechte mě bejt, tohle dáme sem. Teďko si budeme moct vybrat, jak chceme, aby naše dveře vypadaly, no a potom jednu ze čtyřech přednastavených barev, což já bych to nechal asi v tomhle tom tmavém dřevě, uvidíme. A tohle to chci, aby byly jakoby dveře na zahradu. Ale to je škoda, tady máme teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 druhů dveří.
A tyhle, no vole, to jsou všechno takový opravdu front door. Jako takový, no, na tuhle si, já nemůžu sem dát jiný dveře než front door. A to je docela škoda. Takže dáme asi tyhle z ty dveře, určitě to chci nechat ve tmavém dřevě, takže tohle si dáme semka, no a stejně tak, jo, budeme muset nainstalovat, no a stejně tak dáme ty samý dveře úplně, dáme sem, dáme tyhle z ty dveře jako naše venkovní. Takže teďko samozřejmě budeme to muset navrtat. Rám je hotovej, dáme tam, tebe nedám, teďko, okej, mám vrtačku, tak to možná neudělám s tím nic. Ale tebe bychom mohli našroubovat. Lešení venku zatím nechám. To si nechám připravený, pravděpodobně ho totiž budeme potřebovat, až budeme stavět střechu, kterou si vybereme, jakou chceme, jestli necháme rovnou zkosenou, uvidíme. Ještě fakt nevím ani, co to je vlastně za možnosti. No a teďko, co já chci? Jo, asi jenom ruku? Jasný. Tak, pěkně tady. Nevím ani, co to dělám, proč to dělám, ale dám to sem. Dámy a pánové, tohle to jsou naše první dveře, které jsou krásně udělané a otevírají se tak, jak jsme je naplánovali. To znamená dovnitř, no a teďko toho lituju, proč jsem to neudělal, aby se to otvíralo ven, ale to nevadí. Doufám, že jsem dal aspoň tyhle sty, aby se otvíraly ven, pravděpodobně taky dovnitř. Tak, hotovo, jasný, otvíraj se dovnitř, a ještě k tomu takhle blbě na tuhle stranu. Kdo to plánoval? Přivekte mi ho, nevadí, tohle se necháme bejt, jdeme dělat teďko okna. Máme teda tři okna, kde máme jedno, druhý a třetí okno tady do ložnice. Začneme tady ložnicí a uvidíme, jaký sem okno dáme. Tak, co tady máme? Tohle. Máme tu všechno hranatý, chtěl bych nějaký kulatý, ale víte co, sem bychom klidně mohli dát tohle, budeme samozřejmě, necháme tenhle ten styl tmavého dřeva a dáme semhle okna, kde tady, asi bychom mohli udělat to samý, nebo, tyjo, počkej, já bych chtěl takový to, jo, tohle by nevypadalo špatně možná, velký, takhle uvidíme, jak to bude vypadat, ok, uvidíme, jak to bude, až to bude hotový. Tebe dáme sem, necháme teda stejný styl, což jsem rád, že si to pamatuje aspoň. Jdeme to zavrtat, jdeme to zadělat, jedno okno. Ale řeknu vám, tohle to není hra, ke který si sednete a za půl hodiny postavíte barák. Hodina 7 minut, hodina 7 minut natáčení a jsme teprve v téhle fázi. Takže tohle to opravdu načil, pěkně v klídku, pokud si chcete postavit barák, udělejte si na to opravdu čas. Jdeme zavrtat ještě poslední. No a to potom, až se to bude vybavovat nábytkem, a to potom, než si vůbec ten čas, než vůbec vyberu nějaký nábytek. Doufám, že tady nebude příliš moc možností. Na jednu stranu byl bych rád, kdyby bylo, na druhou stranu radši ani ne. Tak, hotovo? Ještě něco tady budeme dělat s tímhle tím oknem? Teďko to asi stačí, vypadá to, že mi se bude foukat, takhle, aha, tady. Nádhera. Jo, tohle z toho musíme udělat rovně, takhle to vypadá. Stejně tak uděláme venku. Tohle, jak tady takhle přečnívá, uvidíme, co tady ještě venku budeme dělat, jak to bude vypadat. A postaráme se o tyhle okna. No a teďko. Náš vnějšek už je hotovej, tady odsa to bude perfektní výhled. O, nádhera. Tak, jdeme dělat vnitřní stěny. Takže zase do krámu, na tohle budeme potřebovat navrtat jasně. Tohle na podlahy i na stropy. A cože na to vlastně budeme potřebovat? Tohle, tady profil, dáme si jich 10. OK, tohle 10, 20, 30, to by nám mohlo stačit, uvidíme, jestli jo nebo ne. No a jdeme teda dolů, všechno budeme muset samozřejmě zase navrtat. Tak, uděláme napřed stropy. Poslední hřebíček, hotovo, teďko, no, vypadá to, že jich teda budeme potřebovat dost víc. Mám jich teda ještě 7, tak je sem tak nějak naházíme. Tohle budu muset, tohle to nevypadá, že tady bude muset, možná tady bude muset šroubovat, až doděláme, jasně, až tady doděláme všechny. Jdeme teda koupit víc, možná dalších 20 kousků. A snad poslední kousek a všechno by mělo být hotový. Nádherný. Takže další krok máme za sebou, šroubovat už se tady nic nemusí. No a teďko samozřejmě sem budeme muset dát sádrokarton. Těch teda budeme potřebovat určitě několik, koupíme jich možná 30 a budeme potřebovat tady tohle vlnu. Takže začneme teďko napřed z jedné strany, takhle dáme teda všude sádrokarton, kde můžeme, který teda budeme, koukám, všude muset zavrtat. Takže vrtačko pod sem, no a teďko to jdeme vyplnit tímhle. Nádhera. No a potom další vrstu sádrokartonu na tohle, takže ještě dalších 30 minimálně jich budu muset koupit. Všechno hotový? Tady? Myslím, že taky všechno hotový. Ještě nám někde něco chybí, pravděpodobně teda tady v chodbě, jo, v chodbě pár posledních šroubků. A tohle je všechno. Až teď. Tak, střecha. Takže tohle z toho, když máme hotový, máme teďko se vrhnout na střechu, není problém. Naštěstí máme tu pořád lešení a jdeme
Ne, to jsem nechtěl. Jo, vrtačkou se potom rozebírá lešení, ale to nevadí, no tak tohle to nechci. Stejně jsem chtěl jít tudy. Schovej tu vrtačku zase, nebo si to rozvrtám. Otevři to. Otevři to. Na, pravý tlačítko. Tohle to bude pěkný. Tohle bude pěkný. No a mám se teďka jít koupit nějaký ten blueprint na střechu. Ohledně... Hypru. O, tady je jenom jeden opravdu. Já myslím, že jich tady bude víc. Máme to teda tohle, kde si můžeme teda vybrat výšku. Já bych chtěl asi, aby to bylo trošku... Takhle to necháme. Já myslím, že tohle to bude fajn. Můžu tady ještě s tím něco udělat. Podíváme se takhle z dálky, jak to vypadá. Nízká střecha. Já myslím, že tohle je fajn. Jdem to potvrdit. No a teďko jdeme samozřejmě postavit. Takže zase jdeme na nákup střecha. A těchhle z těch budeme potřebovat možná stovku. Tady těch možná stovku. A možná dvě stovky. A zase máme dost. Nemůže? Jak to, že se nemůžu dostat tam nahoru? Ani na jedno lešení mě to nenechalo vylézt, tak si tady postavíme nový. Já jim ukážu, že tam nepůjdu. A jdeme nahoru krásně, nádhera. Teďko je to lešení asi už postavený opravdu až moc blízko toho baráku. No a jdeme postavit? Vypadá to, že opravdu každý trám jeden po druhém. Takže jako první asi postavíme napřed základ. Ono to asi jedno a nechalo by vás to klidně postavit tamhle ten nahoře. Ale pojedeme takhle. Si uděláme základ kolem dokola. Můžu vyskočit na tu střechu? O, můžeme vyskočit, výborně. No tak snad tady mě to potom nebugne do té střechy. Takže celou střechu jsem dodělal. Buglo mě to v ní. Naštěstí vím, že z tohohle se jde dostat pomocí position reset. Dostaneme se krásně ven, nádhera. No a teď jsem si všimnul, že tady dole je možnost levej kontrol. Podrž ho a můžeš skipnout celou fázi. Takže pravděpodobně by to postavilo za nás, což by bylo docela super, kdybych to věděl, když jsem stavěl ty cihly. To si děláš srandu, no nevadí. No tak jdeme teď ale zpátky nahoru. Potřebujeme taky dodělat tuhle střechu. Tašky máme nakoupený, uvidíme, kolik jich to sežere. A začneme zase s tím, což by mělo být až jako poslední část, ale to je jedno. Takhle, pěkně, oh ne, nespadej. Takže zpátky sem a koukám, že jedno tohle z toho stojí jednu tašku. Takže jsem koupil úplně zbytečně moc. Postavíme napřed i tuhle tu část. A to tak nějak dává smysl, teďko to teprve můžeme přikrýt tímhle, no a jdeme dodělat zbytek. Koukám taky, nemusíte vůbec být u toho nějak blízko, ono automaticky to postaví, prostě vidíte tam, tak na to můžete kliknout. Což je asi taky super potom, speciálně až budete stavět nějaký velký budovy. A tady máme díru ve střeše, proč? A to možná druhá strana. Hele, stavíme už střechu a už jsem v ní udělal díru, tak to je výborný. Ale na druhou stranu taky můžu říct, že i tu díru jsem postavil. Takže tohle si to doufám, že za to dostanu zaplaceno, i když to je můj barák, to je jedno. Jdeme dodělat zbytek. Poslední kousek. Hotovo? Není to hotovo. Tak jo, jdeme se podívat na tuhle díru. Tady velebnosti máme problém a říká mi to, že to ještě nemám hotový, tak jsem určitě někdy něco musel vynechat. A tady, výborně. No a co teďko? Pořád tady máme díru. Taková škoda. Ale to je jedna, stejně budu koukat z okna tady tím směrem, takže tu díru neuvidím. A spát budu tady, takže do ložnice mi taky neprší. Všechno v pořádku. Hele, teďko jako je super, že nám to dává jako současný kroky, cesta. No a pak nám to dává teda popisek, který je takový samej mambo jumbo nějaký. No nevadí. Možná to chce, aby jsem začal jasně tady, no tak výborně. Bez stresu. A myslím, že to lešení teďko dáme pryč. Tady odsud, tady se mi opravdu plete. Když tak ho sem postavíme potom znova. Tohle tady necháme, protože se mi to teďko neplete. A tenhle ten kousek, to pryč, nádhera. Tak jo, tohle z toho jdeme vykopat. A tady si teďko dáme cesty. No a my chceme tady 10, dáme rovnou stovku, ono je to jedno. A terasu bych chtěl udělat asi z těchhle z těch šutrů. Tohle se mi hodně líbí. Přemýšlím, tady to je takový hodně, no, to je spíš na ten italský venkov třeba potom. Ale tohle z toho se nám tady bude hodit, jo. Tohle vypadá pěkně, můžeme vybrat i barvu, na kterou ale šáhat nebudu, chci, aby to vypadalo přírodně. A dáme to všude sem. Tohle, naše zahrádka, náš barák začíná opravdu vypadat super. Takže co teďko, zateplení. OK, zateplení myslím, že by neměl být problém. Takže zpátky do obchodu. Tady za 51, tak jich koupíme taky stovku, protože nám je to pořád jedno. A jdeme to asi naplnit teďko, 5, 6, nádhera. Máme tady minihru nějakou? Nemáme, ale stačí zase jenom držet myš a můžu jet a ono to krásně všude postaví. Krásný, koukám, že i ty parapety jsou u těch oken stejný jako u normálních oken, což je docela škoda. Ale já teďka teda zateplím celý barák. A už jenom tady máme poslední kousek, doufám, že jsem nikdy nic nevynechal. Měli by se mít krásně všechno hotový.
Tak, jak vypadá to, že možná jsme někde vynechali. Já to ještě budu muset obejít, ale náš barák samozřejmě se krásně rýsuje. A celý jsem to obešel, nevypadá to, že by nám teda někdo nic chybělo, což pravděpodobně je další část Plaster Trowel. Jasný, dej to semka. Jdeme si vzít barvu, no a jdeme tomu dát nějakou tu fasádu, ale můžeme si vybrat teda, jestli chceme, jestli to bude třeba z cihel, z prken, nebo nějaká barevná fasáda jenom. Což pravděpodobně tohle, já bych chtěl, aby to byl takový ten dřevo, a aby ten dřevo byl takový celý do červena, jako. To by se mohli udělat, takový ten pěkný červený house, jak mají třeba ve Finsku a takovýhle věci. A uděláme tady malinký vzoreček, ať vidíme, jak to vypadá. Tohle z toho nejsem si jistý, jestli se mi líbí. Zkusím udělat napřed celou stěnu takhle. A tohle se mi ale docela líbí. Tohle se mi docela líbí, tu střechu by to chtělo do jiný barvy. Nevím, uděláme tenhle ten červený barák. Takže vyberu si teďko, jo, další věc, pokud chcete, tak můžete třeba spodek udělat z cihel. Tohle bude moc být cihlový a zbytek stěny může být třeba z čehokoliv si vyberete. Nebo v obráceně, ale na tohle já budu potřebovat spousta materiálu. Teďko nevím, jestli se mi možná nepřistává ta červená líbit. Já myslím, že bychom to měli hodit do zelený. Tohle nádhera, druhou skinu jsem udělal. Tohle z toho bude vypadat fakt pěkně. Ale třeba jo, uvidíme, nevím. Je to hra, budeme experimentovat a uvidíme, kam se dostaneme. I když i tohle z toho, i na hru je tohle moc divoký experiment. Ale zase já chci, aby náš baráček byl tady v tom vidět. Což my vidět budeme. Tak jo, já jdu dodělat zbytek, týhle z toho super zelený. Nevypadá to zas tak nejhůř, já mám nějaký bug v těch dveřích. Tohle z toho vypadá docela zajímavě, takže uvidíme, necháme to takhle bejt. Kdyby tady bylo být střídání dne a noci, to by bylo super, chtěl bych vidět, jak to tady potom bude vypadat v noci, až budou světla ve vnitř osvícení a takovýhle věci, což tady asi není. Ale tohle z toho máme teda hotový, takže teďko jdeme dovnitř a to samý budeme dělat tady vevnitř, takže plaster gun. A celý byt je hotovej. Teďko samozřejmě tohle z toho budeme muset krásně umáznout, jak to vypadá hezky. Nádhera, hned to vypadá líp, hned se to probírá. Potom samozřejmě budeme tyhle stěny muset namalovat. Nesmíme zapomenout na strop, kde koukám, že stačí na každou stěnu jenom kliknout a zbytek se udělá hezky. O, výborně, i celá tato stěna, včetně trámu na dveře. Tada! A je to hotový. Teda chvilku jsem tu lítal, ale opravdu jsem nemohl najít ten poslední kousek. Až pak jsem zavřel tyhle dveře, no a tady dole mi chyběl jeden malý kousíček. Tak jako tak, ohledně stavby máme kompletně všechno udělaný. Což myslel jsem si, že tady budeme stavět i okapy a takovýhle věci, ale vypadá to, že asi ne. Vezmeme si vrtačku, jdeme teďko kompletně zbavit se tohohle z toho bordelu tady zvenčí, jak ten náš barák opravdu vypadá hezky. Tak jo, celý barák se oběh, lešení teda padlo, no a samozřejmě jdeme na vybavování. A tady tím dřív nebo později někdo určitě proběhne. A kde máme dveře otevřený? Tady. Tak můžeme tohle z toho nějak taky... Taková škoda, máme tady dveře, ale nenechá vás to otevírat. Škoda, že tohle nemůžete vyloženě nechat jenom jako dveře. Bez těch dveří, aby se tudy dalo chodit ven, ale to je jedno. Tak jo, tohle se zavřeme. Jdeme teďko jako první asi z podlahy, stěny. Ono je to asi úplně jedno, že jo, co uděláme jako první. Takže jdeme dělat dveře. A na to máme tady několik kategorií, co teďko ohledně interiéru můžeme dělat. Máme teda tady kuchyně a jídelny, máme tady ložnice, koupelny, obráceně, obejvák, kancelář, věci na ozdobu, osvětlení a další materiály, kde tady v tom najdeme dveře, topení, zásuvky a takovýhle věci, OK. Což my teďko potřebujeme hlavně dveře. Budeme potřebovat dveře do koupelny, budeme potřebovat dveře do obejváku a budeme potřebovat dveře z obejváku. Takže začneme koupelnou a dáme je pěkně sem. Co bychom se mohli dát? Máme tady tyhle ty bílé dveře? Hele, necháme asi v interiéru, bychom mohli nechat tyhle ty bílé dveře. Nudný, co? Já vím, ale to je jedno. Necháme tady tyhle dveře. Sem dáme druhý. Dáme stejný styl, jako co tady bychom mohli mít? Asi jo, asi necháme tyhle. Já doufám, že to je ten stejný styl dveří, který jsem tam měl. A poslední dveře dáme semka. Jdeme to všechno navrtat. A ještě tady budeme dělat něco z druhé strany, jasný. A dveře jsou hotové. Pěkný, už tady sedí takovýhle zámky, to jsou dveře na vnitřek. Ale takových zámků tady, dobře. Tak jo, jdeme udělat další. A poslední, nádhera. Obě dveře hotové. Jo, do koupelny. To víte, když je to obsazený, tak je to obsazený. Prostě aby se tam nikdo nedostal, na to samý z ložnicí. Potřebujeme kvalitní zámky.
tohle máme hotový. Jaký se na to dáme barvy, uvidíme a jak tohle to vypadá okolo. Pěkně hnusně tahle stapina. Moment, tady určitě musí být nějaký věci. Nevypadá to, že by to něco bylo, máme tady ještě dekorace, což jsou akorát jasně závěsy, malý koberce, kytky a takovýhle věci, poličky, knížky. Takže tohle co tady tak pěkně hnusně bude vypadat, jo. To není zrovna moc dobrý. Tady taky, tohle co se mi vůbec nelíbí. Ale uvidíme. Třeba, až tohle co vymalujeme, tak to možná zmizí, ale je to možný. Teďko jdeme se postarat o podlahu. Takže podlahu, co já tady vůbec chci. Pravděpodobně bych to viděl na nějakou. Kde to vůbec jsme teďko? My jsme teďko v jídelně. V jídelně a v kuchyni. A i obejvák, hele, a uděláme to prostě všechno v téhle podlaze dřevěný. Takže tady pick area. A chtěl bych takhle, výborný, jasně. Proč ne? Tohle to ale vypadá hezky. Jak to hned prokouklo s touhle podlahou, to si dělá srandu, to je úplně takový rozdíl. Jdeme teďko udělat nějaký tiles a jdeme udělat pěknou ložnici, kde bychom mohli kuchyň. Ani to ne, koupelnou, kde dáme teda tenhle ten mramor. My jsme mohli asi tohle, to se mi líbí. Takže sem dáme tohle a já myslím, že tohle to vypadá už mnohem líp. No a nakonec jsem se rozhodl, že i do ložnice dáme úplně stejnou podlahu, ať je to všude tak nějak stejný a nevypadá to vůbec špatně. Takže teďko další věc samozřejmě stěny. No a co tady uděláme? Tohle dáme sem a začneme ložnicí. Máme tu zase na výběr, aby se to teda pouze čistě vybarvili, nebo použili různý materiály, a nebo dlaždice. Dlaždice dáme do ložnice, což máme tady i tenhle pěkný kamenný, to vypadá hezky, ale pravděpodobně bych to nechal asi jenom takhle jednoduše bílý, nuda, já vím, ale uděláme celou tuhle stěnu. Když ono to vypadá teda pořádně šedivě, ovšem když jsem to vybíral, tak se to fakt nakliknul, aby to bylo bílý, je to co nejvíc bílá, bělejší, nejbělejší, takže to necháme takhle a jdeme teď vymyslet něco, co uděláme s touhle koupelnou. Jako těch dlažbiček tady opravdu není málo, máme teda mramor a mohli bychom možná pokračovat s mramorem, mohli bychom udělat nějaký takovýhle zajímavý dlaždice a mohli bychom možná udělat taky zajímavý, nebo polovina dlaždice a polovina barva. Ale mně se spíš líbí asi ty dlaždice, dáme je kompletně všude a mohli bychom dát třeba tyhle? Zkusíme tyhle, nechci zase, aby to bylo celý takový mramorový jednotný, možná bychom mohli udělat pruh toho mramoru, možná neuvidím, ale dám teďko tohle. No a dáme to sem, jak to vypadá. Hele, tohle z toho se mi docela líbí, tady ta barva. Takže uvidíme, a ta pěna tady kolem těch dveří pořád zůstává. To je docela zrada, já doufám, že právě teďko zmizí. Tak, nemáme materiál, udělám celou tuhle tu místnost. A potom, co jsem vymaloval i stropy, tak to vypadá takhle. A už se mi to nelíbí, je to takový celý nudný. Zavřeme tady dveře. No, asi to necháme, jdeme to vybavit nábytkem. Takže chvilku jsem tady koukal, jakou vanu bychom si mohli vybrat, no a samozřejmě jsem nám vybral sprchu, protože sprcha je sprcha, já mám nejradši sprchu. A dáme sem samozřejmě krásně tuhle stu, která teda není to, co bych chtěl, abyste mohli dát takový tu přes celý strop, protože to je fakt příjemný, jak na vás krásně prší ta voda. Máme tady jenom takovýhle malý nesmysly, který tam tak jako tak. Dáme sem teda oba dva do naší koupelny, dáme sem samozřejmě, aby ta voda měla kam odtýct, a taky jsem nám koupil tuhle tu stěnu, aby naše voda ze sprchy nešla všude okolo. Takže tuhle tu stěnu pomocí kolečka na myši si můžeme zvětšit nebo zmenšit tak, jak budeme potřebovat. Což já bych chtěl asi, aby tak nějak zabrala půlku stěny. Já myslím, že takhle by to asi šlo tady. A dáme to semka, to by šlo. Takže tohle z toho bude celá naše sprcha. Kam dáme pračku? Nevím. A dáme sem drain, aby ta voda měla kam odtýct, což bychom mohli dát klidně takhle někam semhle. Dáme to sem třeba dolů takhle. Ta voda odtejká tamhle dolů. Prostě tak si představte, že to tam opravdu odtejká, jo? Teďko tuhle z tu sprchu dáme, ale ono to není špatný. Ty kolečkem myši to můžete takhle nastavit. Jako ono to není zase tak špatný. Ale chtěl by to větší, větší, největší. A dáme sem samozřejmě i normální sprchu, kterou si dáme hned takhle vedle toho. Kdyby se vám zachtělo jenom tak takhle. Takže tohle z toho bude naše sprcha, která nevypadá zase tak špatně. Tady dáme sem nějakou toaletu, kterou. Tam dám toaletu. Já jsem zapomněl, kam dám toaletu. Už jsem na to přišel. Semhle. A když tak můžete pokecat s někým. A já se odsud nedostanu. Tak momento. Dáme to semhle. Nádhera. Samozřejmě tahle toaleta má zlatý prkínko, takže úplně jedno, kam jí dám. Ta se hodí všude. I když byste jí dávali do kuchyně. Moc pěkný. V kuchyni na uvaření. To je jedno. Samozřejmě se neobejdeme bez toaletního papíru, bez štětky a máme tady nějakých spousta věcí. Ručníky budeme potřebovat, zubní kartáčky taky. Face towel a určitě odpadkový koš a tady na ručníky budeme potřebovat taky tohle, výborný, co dál? Koš na prádlo by nebyl špatný, mejdlo dáme určitě, nikam, zrcátko, takovýhle zrcadlo dáme, pořádný zrcadlo.
a koberec tady nikde nechci. Dáme si tohle zrcadlo zase zlatý rám, jasně, a k nám sedí k našemu hajzlíku. No a taky by nebylo špatný, aby jsme tyhle věci měli kam dát, takže dáme tenhle kabord, který pravděpodobně je moc velký a už se mi tam nevejde. A budu samozřejmě potřebovat k tomu koupit ještě nějaký umyvadlo, který máme teda tady. No a který sem dám, asi je to úplně jedno, vezmeme to podle ceny, budeme šetřit a vezmeme to nejdražší. Tohle je černozlatý, anebo jenom bílozlatý, bílozlatý. Už to máme plný, už to nemůžu koupit. To bude kýčová, bošklivá koupila nakonec, ale to nevadí. Dáme sem spousta věcí jenom proto, že můžem. Tebe strčíme tamhle do rohu. To ručníky čistý dáme teďko sem, protože nemám kam dát. Tak moment, okej, já jsem tam tohle. Já doufám, že se tady odsud potom dostanu. A máme šuplíky na jedné straně, tak moment. Takhle. Potřebuji šuplíky tímhle stylem. A možná by se to mohli dát sem tak. Ručníky samozřejmě dáme hned na to. Face towel to dáme někam k umyvadlu. Tady potom máme tohle. Kam tebe dáme? Kam tebe dáme? Tady, vedle umyvadla. Tady jsme mohli dát vlastně pračku a takovýhle věci. Co máme tohle z toho? A naše face towely dáme. No ono to nevypadá, že to je... Počkej, my vlastně z toho můžeme udělat face towel, jasně. Takhle, malinký, výborně, krása, krása, krása. A co teda budeme potřebovat dál? Taky nějaký to zrcadlo, který bychom mohli dát na tuhle stěnu. A dáme ho možná, aby jsme mohli rotate. Oh, ono mi to nenechá, ono mi to ukazuje, že můžu, ale nejde to. Takže to dáme, víte co? Napřed koupíme umyvadlo. A tohle z toho umyvadlo není na stěnu. A kdybych vzal jiný umyvadlo, tak taky. Takže tady to vypadá, že nemáme nějaký umyvadla, který bychom zamontovali přímo na zeď, jako to známe z House Flippera třeba. Takže jsem nám tady koupil další skřínku. Já myslím, že tuhle stůl bychom tady mohli nechat. Umyvadlo teda malinko zmenšíme, aby se nám sem vůbec vešlo. No a na to dáme takovýto zrcadlo jako blázen. A ještě není moc uprostřed. Tak moment, tohle to samozřejmě musí být uprostřed. Je to víc uprostřed? Je to víc uprostřed, to stačí tohle z toho. Takže kartáčky, takový taký byl hnusnej, dáme sem plastovej. Tady umyvadlo dáme teda mejdlo, který dáme hned vedle toho. A tohle z toho mejdlo taky nějak se mi nelíbí, jak je to velký, takže to zmenšíme. A dáme to třeba takhle sem jenom vedle toho, já tohle z toho je fajn. Tady k tomu dáme teda košňák, chci, aby směřoval samozřejmě na nás. No a tady potom budeme moci tak mít další ručníky a takovýhle věci, bůh ví co. A tohle necháme být, všude se dostaneme, což je super. Je to takový celý strohý a takový, toho jasně, dekorace. Takže jdeme sem dát nějaký obraz. Teďko vybereme teda nějakou barvu, taky zmenšil jsem to pomocí kolečka myši, no a můžeme si tady naimportovat svoje vlastní obrázky na naše obrazy, a nebo si tady můžeme dát jeden přímo ze hry, což dáme přímo ze hry asi a mohli bychom jakýkoliv, tady ten kýbl s jabkama, protože to jsem vždycky chtěl mít v koupelně, ale nemám. No nevadí, takže tohle z toho dáme takhle, jo, já myslím, že bychom to tady mohli nechat. A ještě se jdeme podívat teda na nějaký ty další dekorace, co tady můžeme udělat teda, máme tady nějaký pěkný kytky, kde bychom mohli dát ty pěkný takhle poličky i na tyhle kytky vypadají fakt pěkně, ty to tady boživý, víte co, dáme tuhle z tu kytku červenou, jak je velká, vlastně jak chceme je velká, a dáme jí sem takhle jednu kytku. Naše koupelna je teda hotová, tady odsad můžeme zmizet, no a teďko pokusíme se udělat nějak ložnici. Na to si teda budeme moct vybrat jednu z 9 postelí a viděl bych to, že bychom klidně mohli dát zase tuhle tu bílo-zlatý, uděláme to všechno ve stejném stylu, ale v reálu bych si to asi takhle teda nevybavil, co vám budu povídat. Ale dáme to sem, takhle přímo v okna, takhle máme tu cestu, silnici, dáme to sem, tak dáme to sem, takže vlastně není šance, když budete na posteli, tak není šance, že by vás někdo viděl, kdo tady pojede po silnici, což je super. Chtěl bych otevřít to okno, ale nejde to, škoda. A ten výhled je fakt majestátní. K tomu samozřejmě budeme potřebovat nějaký stolečky. A hned vedle toho bychom mohli dát tuhle rohovou skříň, která jo, skoro se tam vejde tak akorát. Vedle postele bychom si určitě mohli dát nějakou pěknou lampu, kterou zmenšíme samozřejmě, ak se sem tak nějak hodí. Úplně na minimum a dáme ji plus minus tamhle. Nad postel určitě budeme muset dát obraz. A na to bychom si mohli dát třeba tuhle z tu chajdu. To barvení, ta barva tady to sladění je to takový hodně, takový nudný, co si budeme povídat, ale... Ta zelená je hrozná, vždycky jak vykoukne, já se to začínám bát toho baráku tady. Ty, ale podívej na to, jak se to blízká, jak se to podráží v té skyně, čím jsem to vymaloval. Tohle z toho asi není to, co jsem chtěl, ale to nevadí, tak jo, bude to tady ten strop a všechno se tady blízká. Oh, dobře, další, co bychom mohli dát, tak tady určitě dáme nějakou sedačku. A nakonec jsem nám našel tyhle sty, dal jsem teda na 68%, jenom jsou takový opravdu jakoby malinký, a až moc malý. Ale ono to není vidět. Když se koukáte sem, tohle je normální postel a tady to je jak dětský sedačky, ale to nevadí. A mám pořád u sebe umyvadlo. Já myslím, že to umyvadlo se sem hodí. Už ho u sebe nechci nosit. Mohli bychom ho možná prodat, ale to není zas tak cool, jako mít umyvadlo tady. Jak to funguje, se mě neptejte, ale máme ho tam. Hele, já myslím, že tohle z toho stačí. Jako vybavovat celý tenhle ten barák, to bude asi docela šichta. Jdeme ale teďko na kuchyň.
ohledně kuchyně, tady máme opravdu na výběr novodost víc věcí, což znamená samozřejmě, že jsme nakoupili jenom takový ty nejzákladnější a dáme sem tohle z toho, ať vidíme, jak to vypadá. OK, tohle z toho vážení bude naše, jak se to jmenuje, kde to jsme vůbec, na jakým, že to jsme ostrově na Islandu, tak to bude taková naše islandská kuchyň. Hodí se to tak k sobě, bylo to tam vedle sebe, myslím, že to je ze stejného dřeva. Jo, tohle se určitě hodí k sobě. Možná by to mohlo být trošku víc na straně, ale není a to je úplně jedno. No a semhle dáme takovýhle malinký ostrůvek, ke kterému dáme potom, aby se mohli dát třeba, já nevím, necháme to u té zdi, třeba to necháme u té zdi. Tady určitě chci ale tenhle ten stůl a dáme sem ty židle takhle okolo. Ale fuj, teď jsem slyšel úplně nepříjemný zvuk, jako by tady někdo bral za dveře. Je tu někdo? No já se začínám bát, já se zavřu, tady to má zámku, ať máme klid. Fuj, straší tady v tom baráku, sotva jsem ho postavil, už tady straší. Tenhle ten stůl se sem ale tak nějak nehodí. Takže pokusíme se, jestli tady nemají v lepším dřevě. Kde, já jsem nám koupil tohle sto. A potom tady mají tohle světlý, takže tady nemají vyloženě to stejné dřevo, aby se nám hodilo k té naší kuchyňské lince. To nevadí. Takže teďko já mám problém to sem dát, tak to je pěkný, a budu muset předělat všechny židle. A tady ten ostrůvek já nevím, já vlastně ani tady nechci možná. Spíš co budeme potřebovat samozřejmě taky nějaká lednice, myčka samozřejmě, dej to sem. Myčka, co dál tady máme, lednice, kde mohli bychom nějakou úzkou, dáme tuhle stůl a necháme ji třeba v téhle základní barvě. A dáme sem nějaký klasický sporák, tohle to je moc malý, dáme sem ukaž, tohle bychom mohli. A digestor samozřejmě, jak to nesmrdí po celém bytě, když se vaří, a nebo nevoní jsem chtěl říct. Tohle by mohlo být, co samozřejmě do takové kuchyně budeme potřebovat, jasně, na chleba, na máslo určitě. Konvici klasickou, tuhle rychlovarnou nechci, dáme sem sůl a peps, proč ne. Tohle budeme potřebovat, to je na víno. Toho budeme potřebovat hodně. Takže tohle, co sem dáme, o talíře, takhle tohle to nechci, tohle nechci vázu, tyho bychom někam mohli dát. Oj, my takhle můžeme dát příbory i na stůl a připravit, toto je pěkný, dáme hrnec, dáme určitě hrnec, ten už nemám zase místo v inventáři, takže jdeme to sem dát. Co teda budeme chtít, co jsem tohle koupil, co je tohle, a myčka. Myčku bychom určitě mohli dát hned sem vedle. Tak, ještě jednou klikni, výborně, a dáme to, doufám, máme to dveřma k nám. Nádhera. Tohle to není možná ideální, ten stůl tady, ale to je jedno, nechám to tady. Tohle tu židli dáme když tak. Tady, tohle je pro tříčlenou rodinu, jo? A tohle tu židli tady mají jenom takhle jakoby náhradní. Budeme ale potřebovat lednici a budeme potřebovat sporák někam dát. Využijeme tady další nástroj, co to je, a to je scanner. A já teď, když budu chtít, tak můžu prodávat nebo kupovat věci. No a já teď samozřejmě chci kupovat. A tohle si koupíme. A zpátky na ruku a dáme tohle sem. A aby to vypadalo tak nějak, že to je rohový, no ono to nevypadá, ale tak tam nebudeme koukat a budeme předstírat, že to rohový je. A teďko tohle můžeme dát krásně sem. Jako je fakt super, jak vám to říká, kolik metrů od čeho to je, ale co mi tady hodně chybí? Tak je možnost to nějak uzamknout, buď to na ose X, anebo na ose Y, tak je to jakákoliv. Protože potom, když to chcete dát trošku doleva, tak se vám vždycky to dostane i trošku do zádu nebo dopředu. Což není zrovna ideální, ale fajn. Tohle dáme sem, no a lednici, víte, co bychom mohli možná ještě jednou tohle koupit? Takže já to koupím ještě jednou. Plácneme to hned semhle vedle a schováme to tady za tu lednici, kterou bychom mohli dát tímhle směrem. Tak, snapování k nábytku a takovýhle věci, opravdu by to jako bylo super. A takhle, takový divoký je to co. Ale my tohle ještě zaděláme tady digestoří. Takhle jo, já myslím, že tohle je fajn. Takže naše kuchyň plus minus, ono to možná docela dost vidět, jak to kouká, to je jedno. Tak nějak tohle je hotový. Sem dáme samozřejmě čerstvý chleba. Nebo takhle, včerejší a předvčerejší chleba najdete tady. Tak, vedle toho dáme si určitě máslo. Kdo se má mazat ze stvrdlým máslem z lednice, že jo? Takže na máslo to dáme sem. Konvičku určitě, co je tohle? Sůl a pepř. To by se mohli nechat tady uprostřed na stole. Konívku. Tu si dáme tady, necháme na kamnech. A na víno. Koupil jsem jich 8. A 8? Není to málo, do každého se vejde jenom 6 lahví. Ale jo, dáme to sem. Necháme tam teda jenom 2. 12 lahví. To není ani na odpoledne. Nevadí, jedeme dál. Takže tohle z toho máme hotový. Kuchyň tak nějak začíná být malinko vybavená. Tady, já jsem si vlastně uvědomil, my se tady vůbec ještě nemalovali žádný stěny. Což bychom asi měli hodit do nějakého. Jdeme tohle z toho jdeme spravit. Já nemůžu. Já vlastně nemůžu. Ono mě to už teďko nenechá namalovat tyhle ty stěny, takže je to všechno s tohle s tom hnusným. Taková škoda, že vám to nedá tu svobodu toho, abyste to, no. Proč jsem si to uvědomila až teďko?
Teď to koukám celou dobu, jak je to vešklivý zelený, tak to nevadí. No dámy a pánové, tohle z toho bohužel já už tady nejsem schopný s tím nic udělat, protože z nějakého důvodu máme zakázáno tady malovat. Docela by bylo fajn jako vzít ten nábytek, dát ho na stranu, mít možnost vymalovat, ale nemám. No nevadí, takže naše kuchyně je hotová. Dám sem možná tenhle ten stoleček, že bychom ho možná snížili malinko. Dáme to takhle sem. Jeden, já myslím, že to je fajn. OK, ale dá se tu chodit, dobrý. Náš problém teď jsou zelený skiny, který už nemůžeme vůbec nějak vyřešit. No nevadí. Takže hele, ložnici máme, jo, je tam postel, to se počítá, máme tady obrázek, máme tam nějakou rohovou skříň a máme tady místo na posazení s umyvadlem vlastně. Máme tady naší koupelnu, která teda nevypadá jako fakt špatně, to je. No, nevypadá špatně, to není zrovna pochvala, ale špatně nevypadá. No a máme tady naší kuchyň. Takže začneme asi s tím, že budeme dělat obejvák. Takže televizi. Hele, práckneme ji na nějakou stěnu tady. Kde teda ji uděláme určitě větší, o 50% můžeme. A dáme ji sem. Takový kino, dobrý. Tady sedačku jsme takhle. A tebe, proč jsem to dal takhle? Tak, tady. Takhle bychom to mohli nechat asi. Možná. Uvidíme, ukáž, dáme ti ještě trošku doleva. Je to malej bejvák. Co naděláte? Ale určitě, na to si dáme šachy. I když na tomhle se asi pěkně blbě budou hrát. Dáme si je sem. Můžu je dát třeba tady na stranu takhle teďko? OK, dáme si je teďko na stranu na židli, jo? Tady k tomu určitě budeme muset dát samozřejmě svíčku, kterou si dáme krásně na stůl, no a hodiny si dáme. Na tu deskinu chci hodiny. Jo, já myslím, že takhle bychom to klidně mohli nechat. No ale to, že jsem to nevymaloval, to mě tak mrzí, co vám budu povídat. A tady z toho uděláme takový malinký nějaký věc. A dáme to sem do naproti. Otcem, dej mi zpátky to, co jsem chtěl. Řekl jsem, malinký věc s tebe udělám. Takže to zmenšíme. A tohle dáme tamhle. A samozřejmě víno. Tak. Víno semhle a dáme semhle. Zase dva, výborný. Já to využiju všechno. Jasný. Když se ráno zbudíte a máte žížu, co si dáte? Víno. A dáme to tamhle. Prosím, neberte mě vážně. Tak, dobrý. Tohle z toho máme teda hotový. Já myslím, že náš bejvák je tak nějak skoro hotovej. A teďko tady zavřu dveře. A já bych to chtěl vymalovat. Proč je to nenechá? Tohle je normálně zlá hra. Tohle to neplatí. Ale to je jedno. Třeba nás to nechá, až to zase vybavíme, tak budeme muset jít zpátky do módu stavění a možná nás to nechá. To uvidíme. Ale teďko určitě chci teda nějaký věšák, co bychom mohli vzít. Tenhle ten třeba. To je tady přímo v cestě, ale to je jedno, měl jsem dát nějaký věšáky jenom, teď už to nechám. Tady chci dát určitě tenhle ten stoleček, touhle stranou. A tady si dáme náš bokník, který zvětšíme, protože to bude i na holinky. A necháme ho třeba tady. Hele, já myslím, že náš barák je takhle tímhle s tím dokončený, řeknu vám pořádně, jsem se u toho zapotil a tohle video trvá... Tohle trvá 2,5 hodiny, takovýhle malý baráček, který jsme vlastně ani pořádně nedokončili a vlastně ani nevybavili, jenom pár kousků nábytku sem a tam něco, aby to trošku vypadalo, tak nějak, aby každá místnost měla svoji charakteristiku. Ale jinak, jako kdyby si s kým budete chtít vyhrát, tak vám to zabere asi opravdu hodně času. No ale hej, to je super, ne? Neplatíte za hru, abyste byli za 10 minut hotoví. Takže dámy a pánové, tohle je hra Builder Simulator, snad se to tak jmenuje, doufám, že jo, doufám, že se vám líbila. Pokud chcete vidět více, ještě neodebíráte, koukejte to změnit, no a samozřejmě, než to ukončím, chtěl bych poděkovat všem členům za jejich neuvěřitelnou podporu, speciálně vypečeným kachňákům, Honzovi Krugersovi, Lakosákovi, Tadeášovi Petrovi, Aleně Stamis, Honzovi Sokolovi a Vláďovi. No a pokud i vy se bavíte na tomto kanále a taky byste jej chtěli podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu z několika možností. Tady nábytek taky jsem mohl koupit na tuhle tu terasu, ale tady odsud, to je výhled. Jen škoda, no, že na Islandu si moc venku neposedíte asi, ale to je jedno. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a čau!